Z toho věčního hejkání málem přišel o hlasitý. Ale kostelecký pan doktor, ten mi absolutně vyléčil tu moji lárin a faringitídu a ještě mi skvěle poradil. Našel jsem si slušné povolání a jsem spokojen. A rád, žiju rád. Jestli dovolíte, tady máte můj autogram. Neboli jsem se vám tady na památku podepsal. To se tak mezi umělci dělá. A můj autogram má cenu zlata, věřte mi. Strčte si svůj autogram za čepici! A na toho kosteleckého doktora, co si hejkal, pište. Na toho si počíhám. Jak myslíte, pane Magiáš, ale já bych vám to neradil. Vy nikdy nevíte, kdy ho sám ještě můžete potřebovat. Velmi mě těšilo, buďte zdrav, buďte zdrav, buďte zdrav.